fascinační pásmo za mostem. My jsme se zase sešli. Tady, když přijdeš na tuhle stranu most, mělo být nákladní nádraží, tak my jsme tam zdědili barák a nemohlo se s tím ale 20 let vůbec nic dělat. To celé nastavili taky teda, ale my jestli si něco doděláme. Musím zamykat. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, Lidi, ahoj. Ahoj, ahoj. Dlouho mě tvrdí, nepřijdu. Chodíš ještě dolů, vidíš, jak smykala. Ahoj. Tebe se pak vidím na Říkám, rozbil se mě svět. No, tak. Tady mám 10, no jasně. Picháš, jo? 4. Já říkám, to já neznám. A oni říkají, to se říká Voděrkiva. UDH, jedeme na UDH. UDH, hokejisti říkali, jedeme hrát to UDH. Říkám, co to je. A tam má kolegyně, šéf trenér mládeže Duklieva. Ona říká, ty to neznáš. To tady říkají všichni Voděrkiva. Já říkám, Nejsou lidi, nejsou. No, to jsme si říkali, že bychom to mohli vidět, tam v tom Branově taky by to bylo něco.